Tak a dolů, fraj. Tak znova ty svině. Ne. OK, počkáme, až pojede po třetí. Oni nezastaví vždycky zdrovo. A už jde! Moje Ark Nemesis! Tak pojď dolů, ty svině. Je čas skončit, rozumíš? Proč je to tak pomalý? Spíš di... Po ošetření potkal John v nemocnici i Henka a oba neměli odvoz odtud pryč. Já tak jdem. No počkej, jdem, jako kam jdem, nejdem. Nejdem, já nepůjdu. Já nepůjdu na odtahovku, mě bolí koleno. Tak já vás vemu na záda. Tak jo. Dobrý, je můj hoři, je vstříc dobrodružství. Dívejte, teď jsme jak dželva, na zádech máme krundýř, já mám nohy a vy máte hlavu. Nebo jak, počkej. Jsme hlebíš! Já moje kolena dřeš mi po zemi, ty vole! Máš vysílačku? Jo, mám. No já ji nemám, já jsem ji dal... Komu jsem ji dal? Jo, tomu... Tak na, tady máte, pane McDill. Počkat, ale teď ty nemáš vysílačku. No jo, vrátíte mi ji. No, já si jdu koupit novou. Co nemáte? Vysílačku. Jo. Henku, a teď ty nemáš vysílačku. Tak... Si budem podávat, vždycky do toho řekněte něco a pak mi podejte, já vám odpovím. Halo, je nějaký Gruppen Zex člen na této frekvenci? Dobrý den, Henky, u Telegramu. Co prdele. Ano, Henku, já vím, že tam sedíš vedle mě. Společně jeli domlouvat reportáže pro různé podniky, když tu náhle... Jo! Ty vole! Tady, to... jo! Do hajzlu! Obněval jedna, byli jsme obětí autonehody. Dobře, jedna, jde po nás černej Challenger, jedu k policejní stanici. Vy chcete říct, že jediný šerif, který ho vidím před tou stanicí, je nějaký Vožungr? No, vem si střep pro štěstí a jdem. Rychle pryč! Nachází se na tomto kanálu někdo z Gruppe Zex, prosím vás, my jsme novináři z Weaselu a cítíme se v ohrožení. Security napřímo. Potřebovali bychom... Pozor, za námi je pick-up se 4 poštolka 1! Poštolka 1 pro security, jsme u Yellow Jacku! Pozor, pick-up! Ty vole! Poštolka, jo! No aj zl... Poštolka! Hodně nás pohraj, poštolka 1, ujistíme, jedeme! Kurva, tady nemůžem. A pořiď si lepší auto, demente. To je jak to. Jau, už to hodně bolí, ale pane McDill, už musíte se dávat bachaj. Jo. Uprchli zpátky do města. John usoudil, že po něm jde Vanilla Unicorn, protože vydal reportáž o nedávném policejním zásahu na vilu nějaké kriminální skupiny. A v reportáži zveřejnil potvrzenou informaci, že vila patří právě klubu Vanilla Unicorn. Čau. Hele, nechceš si něco náhodou vyříkat? Jestli si máte až takovej problém, tak si to můžem vyříkat, ne? Ne, mám čem rozprávaš. No je mi to jasný. Hele, jako stačí říct a můžem se normálně pobavit. Nevím, proč se musíme uchylovat k násilí, to je všechno. Jenom chci, aby si tohle věděl. OK, takže... Čo chceš řešit, nebo pokud naposledy jsme se pobavili o tom, že jsme se nedorozuměli, ne? Tak nemusíme být na sebe nasraní, ne? Můžeme si to prostě vyříkat. McDill, počuvaj, rozprávaj na rovinu, lebo já nechápu, o čem rozpráváš teraz. Jasně, to je v pohodě. Ale tak doufám, že to třeba časem pochopíš. Jo? No, OK, ale tak já... Tak si měj. Ty vole. Poté se John nechal odvést domů a v přestrojení jel za motorkářem a požádat o pomoc. Mezitím už jim sehnal další várku marihuany. Zavolali svému kontaktu s Vanily, aby to vyřešili v klubovně, ale vypadalo to, že si ten člověk pouze přijel vyslechnout, co se stalo Johnovi a nejspíš to potom předá někam dál. Následující den čekalo Johna spoustu obhajování. Šlo o skupinku, která provedla ozbrojenou loupež na klenotnictví, ale Johnovi se podařilo pro ně vyjednat nejnižší možné tresty.
Poté měl dorazit do Vízlu za panem Kravčenkem. Pro jistotu má při každém převozu svoji ochranku na blízku. A nevypadá to, že by mě hantili, dneska možná se to vyřešilo, nevím. Jsem v autě sám, jenom s jedním členem ochranky. V druhém autě jsou dva členové posádky. Vážně? Bezpečně ho dopravili do Vízlu a společně s panem Kravčenkem řešili Johnovu momentální situaci a jeho zabezpečení. Vy teďka odložíte Neona teda. To... A budete jezdit tím černým Viktorem. Jak, co to, Viktor, co to je vůbec? Je tohle, pojďte. Pane bože, co to je normální troska. Pane Kravčenko, to... Teď já v tom jezdím celou dobu, jaká troska. Pane to, v tomhle bych neutekl ani slonovi. Já myslím, že to je dobrý auto. Jako schválila legislativa tohohle státu, to může jako jezdit legálně po silnicích, to je spíš na chodník, ne? Pane McDill, ještě mám nám druhou možnost, jo, že jste to vy. Budete prostě jezdit tady v tom teďka, jo? To je moje koneční slovo, jo? Mám do toho vlíz teďka, nebo já bych si nejradši udělal jako trošičku jinou vizáž, pane Kravčenko, jo? Uděláte. Aha. Ne. Snažit se bejt nenápadný je fakt, zbytečný, dobrý opravdu, den, pane Kravčenku, no. Ježiš, co se vám stalo? A to z mostu přetrikování. A Raiden se ztratil někde. Kde ten Raiden? Vy jste to měl mít v aplikaci, pane Kravčenko, kde je? Co? No, tak ty tady počkejte, já jdu zjistit, jaký to je garáži. Jo, jestli to někde bude, tak byste měli vědět, kde. Teď se fakt modlete, aby to nebylo v té garáži pod vaším domem. To. Neříkal, že máme, mám to jedno. Ne. Já nevím, já nebudu uklízet žádný. Ježišmarja, ty vole! Já nemůžu dneska. Henku, s panem Morganem najít Raidena. Jo, tak jo, tak mi to unemkněte jenom. Ne, to taky nepojedete. John odjel obhajovat Padreho od motorkářů, kterého našli policisté postřeleného v baru. Našli u něj nelegálně drženou zbraň a také marihuanu, kterou mu tenkrát předal John. Johnovi se povedlo hostceli dostat jen s pokutama a odebráním zbrojní licence. Mezitím Henký našel ztraceného Raidena. Máme otevřenou vitro, kámoš, a přehrujeme auto na růžo, nebo mu zvíjí klakson. Já nemám ke ztraceným klukům. A doufám, že až budeme v přesile, nebo oni budou v přesile 2:1 vůči nám, takže se to projeví. Žba, Go. Výborně, uprostřed, jeďte. Jeďte, jsme uprostřed křižovatky, je budou střílet, kurva, oni střílej! Kurva. Vše vydotkám. Zvíjím se, pičo! Kurva. Vystupujte! Dobře, hlavně v klidu. Pomalej. Johnovi únostci po něm chtěli především všechny informace, co ví o Vanilla Unicorn a motorkářském klubu, se kterým se stýká. Neublížili mu, protože pod strachem spolupracoval a řekl jim vše, co věděl. Lhal jen o svých blízkých kontaktech a především o svém informátorovi, kterého takto chrání. Po dlouhém výslechu ho vyhodili v kanálech a vrátili mu věci. Takže to byl kartel, no a vy jste vyptávali se furt na Vanilu. Ježišmarja, díky bohu, Henku. To se vrátil, voláte, pane McDill, nakonec se dá. Ty vole, jseš v pohodě, jseš v pořádku, Henku? Páni, ne. Jak představte to? Si, pane McDill, že jsme vzali raid na SV6 programovýho myčky. No. A oni za nás chtěli 1800 a sleze nám z toho barva. Takže teď to je takový jako chameleon. Ty vada, jsem si vodik, kurva. Já jsem myslel, že budete nakrknutej, ale jsem rád, že vás ne, ne, jsem rád, že žije, ženku. Ale prosím tě, můžeš pro mě zajet? Teste, pane McDill, čizlíčko potřebuju. Jo, pošlu ti navigaci. Tak jo, za chvilku tam jsem, zatím naskladovan. Po cestě domů se John dozvěděl, že už Kravčenko o přepadení ví od poraněné ochranky. No nic, Henku, děkuju. To nějaký nesvůj. No, já jsem jenom unavenej, víš? Já jsem chtěl s váma, pane McDill, kámošit ještě dneska. Vy máte takhle práce furt moc. Jo, já vím. Možná bych měl s tou novinařinou skončit a soustředit se jenom na to být právník. John nemůže o únosu říct policii. Kartel by to zjistil a hrozila by mu smrt.
Další den se John dostavil do nemocnice kvůli plánované operaci kolene. Po vyndání šroubů z kolene ho u nemocnice vyzvedla Mia, které se svěřil o únosu a měla pár nápadů, jak Johnův únos řešit. Nejdříve je ale čekala práce, sehnali štáb a jeli natáčet reklamní reportáž do hospody Yellow Jack. Dnes se podíváme na podnik, oblíbený zejména na venkově. Je jim už dlouhodobá klasika Yellow Jack, tak pojďte donitř. Johnny se poté dostavil do vízlu, kde se s vedením dlouho probírala strategie řešení Johnovo únosu. Později byl dokonce předvolán na policejní stanici, aby svědčil o přepadení auta ochranky Grupe Zex. Na policejní stanici už zůstal kvůli tomu, že tam měl dva klienty na právnickou obhajobu. Oba případy skončí u soudního řízení, protože klienti nesouhlasí s trestem i přesto, že se ho John snažil zmírnit. Co se bude dít dál, se dozvíte na streamu nebo v příštím recapu.